bohužel to, já jsem to vypil lidi a nějak o chvilku později, ani ne půl minuty, to uvidíte na druhé straně, to začalo zvonit. Takže takhle to lidi máte. Příště se budu snažit to nechat neustále zaplý, takže budete to vidět líp.
to lidi jede. Nějak o dvě minutky později.